Všechny příznivce lidových tanců, písní a řemesel potěšila tradiční akce stavění máje všem panám hradeckým na Šrámkově statku v Pileticích. Dnes je tady stavění máje všem hradeckým panám, je to již tradiční akce, tuším 28. ročník. Jejím smyslem je připomenout lidové tradice stavění máje, co se vždycky na začátku května stavělo a pak se i kácelo, což my teda neděláme, ale někde třeba mají i to kácení, my zase máme stavění. Folklorní odpoledne v duchu lidových tradic nabídlo bohatý program. Na pódiu se představily hradecké folklorní soubory Kvítek, Červánek, Peciválek a také folklorní soubor Dupák a hradecká cymbálová muzika. Můj milej, mi v mém srdečku rozžal bohýneček, ten mě než ten můj kožíšek. Májka je oslavována jako symbol lásky, plodnosti a mládí. Na akci se také připomínalo, co vlastně stavění máje znamená. Je to vlastně akce, kdy mládenci svým dívkám, svým milým staví máje. V té původní tradici se stavěly malé májky u každého baráku, byl průvod, kdy se chodilo od baráku k baráku, k těm milým a takhle kluci stavěli, aby ukázali tu svoji lásku a možnost s tím, že dokážou postavit takovou krásnou velkou májku. Součástí akce byl také jarmark lidových řemesel. Přímo na místě mohli návštěvníci sledovat výrobu nejrůznějších výrobků nebo například ukázku paličkování. Zajímalo nás, jak dlouho trvá výroba jednoho složitého motivu. Takhle, já si čárky hodinový nedělám, protože za hodinu uděláte třeba kousíček, jenom někdy záleží, jak máte silný nitě. Čím jsou silnější, tím ty se udělá větší, ne větší kus, ale je to znát. A když má čím slabší nit, to znát není. Každopádně je to na desítky hodin. Musí se to, jak se říká, odsedět. Kromě jarmarku lidových řemesel byly pro příchozí připraveny také nejrůznější dobroty na grilu a další gastronomické chuťovky. Vyšlo i nádherné počasí a už 28. ročník této akce potvrdil, že je mezi lidmi tato záležitost velmi oblíbenou.